Čau lidi, zdraví vás Diego, dnešní lidi. Já se nechtěl utulit, ale... Pozorám. A vítám vás s mým vědeckým partnerem, LPKčkem. Ahoj. Tak a... Ježiš, já jsem ten velký mobičák, když na to... Já chci být ten malej, ten je hezčí. O, ty vypadáš jak Paris, no tak. Nahoru já mám krásný brejličky. Takže mi můžeš cákat obličej a nepadne mi mrtka do vůbec. Ty kde máš brýle? No tady ne, ale až budem hrát. Ne, máš brýle. Kde? A jo, máš brýle. A ty nemůžeš projít, teď jsem ti otevřel. Vrátku. A teď ten tmavě modrý plácní tam. Ne. Jo, ale nevím, jak se to dělá. Dobrý. Počkej, já dám zvuky, ještě si to trošku stlubím, pěše. Co to bylo? Umři, vole. Ne. Nemáš na to. Já budu dělat sebe vražit, já to pochy. Okej. Počkej, to jsem trošku nedomyslela. Musíš dát sem ten portál. Pokus. Jo, vemu si ho domů, dobrý. Moje. Ty ho zabiješ. Ne. Já si mám brýle, mám vole. Ty máš jim brýle! Vypadá, že jsem si měl televizi. A proč tě sleduješ? Já, mně nefunguje tlačítko F, jo už. Já jsem si sežral salám, ale nemám už rohlíky. Co jsi říkal o těch ponožkách? O jakých ponožkách? Že máš na stole ponožky, nebo co? No to tam furt mám. Takový výstavní exponát. Navíc, oni jak už jsou nosení, tak, vlastně, tak mají takový ten pevný tvar už. Jako s kamením. S kamením. Jsou jako odnošený? Já jsem asi 2 hodiny, pak jsem myslel, že mi bylo vedro na nohu. Jo, to je naše oblíbené, já tam jdu, protože s tím mám zkušenosti. Já s tím mám zkušenosti a... Chceš tam jít? Aha. To nefunguje. Tak jsem jdi? Počkej, a já? Tam máš portály, jak dík? Ale tebou. Jak to, že zmizel? No, teď. Ne! Víš co, jdi tam ty. Tak jo. Já jsem spolehlivější, jak už ty. No ti nevěřím. Počkej, tam mě se zrušili portály, co? Teda, teda. Já tam vidím se. Ty blbos! Kámo, já si tě najdu a pak tě zažeru. Ty jsi takový strašný párek. To jsi portál, počkej! Já už tam mám. Co to bylo? Ježišmarja, ty jsi úplně neschopný člověk. Mm.
Rozstřílím ty kebule. Nebudu se tam koukat. Co jsem ti dokázal? Počkej, nepadej tam! Počkej, kam? Ježiš, ty dadel. Já jsem na to mám už zápas. No a teď... Lamo. Ne, nahoru, nahoru. Počkej. Ještě. Jiráš. Mně se to seká, kámo. Celá jenom ta hra. Na bloku, ona ti to zatím veze nahoru. No konečně, když si na ploši, jak se to neseká. Dá. No. Dá. No počkej, já se musím... Honzo! Ne, ne, otevři to! Otevři ty dvere. Uf. Kde jsi? Už se ti to neseká, že jo? Ne, to je tady to. Kde seš? Já nevím, kde jdu. Ty vole, tady. No jo, má. Takže. Počkej. Hej. Co celéčko? To mě bude bavit. To stejně nemáčko dobře, co mám máčko? Ečko. Ečko. Jsem buglej, kámo. Já nemůžu pryč. No chudák. Děvko, tu děvku jedna pičovická. A teď umři. Já nemůžu ven. Chudá, ty čcípneš, počkej. Já ne, to máš homo. Dělej, otevřeme si dveře. Ne, ne, umřeš. Ty umřeš. Ty zvlášť umřeš. Co to je? Vidíš, já jsem říkal, že umřeš. Ale já umřu jako druhý. Ne, ty jsi jako první, protože všichni... že všichni, co vypadá jak vejce. No to jsi ty. Ne, já jsem krásná kulička. No, my jsme dohráli dvojku, jo. Tyhle škole ještě nemůžu nějak strčit. Já si koukám tvým pohledem.
Teď se koukáš na tu díru, teď se zvoteče a teď se směješ. Já se taky koukám na tebe tábem. Kde seš? Aha, já jsem se spletl díry. Teď se zabávám. O, se mi to zeká, počkej, já si zapřes. Tak zatím mě můžeš dojít.